Čauky mělky na zelené lidi, vítám vás opět u Resident Evil 2 a můžeme být rádi, že mám dneska aspoň dobrou náladu, protože tuta část bude samá technika, samý pojistky a tyhle ty věci, takže to nebude moc zážitek, tak to snad zachráním aspoň nějak já. A doufám, že mi ta baterka vydrží aspoň 15 minut, protože tam jenom jedna čárka, naštěstí zatím nebyká, takže zatím by to snad mělo být dobrý. Ještě jsem se to pokoušel nabít nějak tak narychle, říkám to fakt jako nevím, jak se to za 5 minut nabije právě, že vůbec, tak budeme doufat, že to vydrží co nejdýl. No hele, tady něco otevřete, no hezky tady otevřete, co toto je, nějaký broucí zase. Pal a do nich. Haďák, tady si číhám normálně. Tak jsem vypaloval jenom nějaký CDčko, jako vypálení to bylo solidně, to ne, že ne, ale v tom rádu s propadeným, co to nebralo, tak to jenom takhle syčelo a nešlo to prostě dál. Prej, máme v tom hada. Prej, to je topení, prej, ne, syčí tady had. Ježišmarja, co je tady za šlahouny. Kdo by čekal takovýhle hadí mršky? Resident Evil, hadí mršky. Na co kytku, když jsem zelená, až. Juchu, jsem zelená. Jo, zelená jsem byla, když jsem si nasadila tu zelenou tašku na hlavu. Ha. Ty, já už ty žabříky taky bych nejradši podpadl. Ježiš, co je tohle? Co je tohle za kytku? To je nějaký srdce, říkám, já se tady, kde jsem těch krámů vůbec, co tady všechno je. Já bych to možná vybuchla už teďko. Hele, hele. Zase tady něco syčí, sotva popadá dech. Ta opice se tady celý den jen válí a sotva popadá dech. No jo, opice se vyžrá stejně jako Homer. A jak se zakramenovala? No to máte puk. Ups, tady zase to na mě uspořádalo nálet. Chřipkové viry na mě uspořádali nálet. Jako chroustí. To byly normálně jak vrtulníky. Já ty kytky nemůžu vidět. Tohle je skleník nebo nějaká laboratoř? Ne, to budou nějaký ty léčivý bylinky. Teďko nemám momentálně na mysli Mariánku. Žmortru, samá kytka. Samá kytka. No, aspoň jich bude mít, když se to zkombinuje. Potřebujeme mít vždycky nějaký místo volný. Což bude těžký vlastně nějak tak pořešit na začátku. Resident Evil Nemesis. Já si myslím, že už o tom můžu tak začít mluvit. Když už zítra v pátek budu muset udělat ty obsahy těch knih, aby to tam prostě v to pondělí a úterý bylo. A abych mohla právě ve středu mít tu první část Nemesis. Tak to musím nějak tak všechno rychle stihnout. A když už jako mluvím o takové organizační řeči, kterou bych nějak tak v to pondělí prostě nestihla. Tak vzhledem tomu, jak se to potřebuje sestřát a potřebuji na to mít rezervní čas, tak prostě uděláme ještě tři ty Just Dance Now, až dodělám to Just Dance 21 v Just Dance Now. Ještě tři ty potom hlavním, takže tím pádem ještě 6 songů navíc a pak to prostě nechám bejt a budu si tancovat jen tak prostě. Takže jsem si říkal, radši nevím si na to, jaký by si ještě chtěla natočit, protože pak by zase. Pak by to bylo až. A já potřebuji mít čas na to udělat tam ty předem. Takže nemůžu prostě natáčet dvě videa. Už budu ráda, že to nějak prostě se střihám a bude to. Jež co to tady padá? Nejsou to ty pijavice? Prý, co říká dítě, když chce flašku mít a pak? Prý, říká jsem pijavice. Jo, jak tam přišla ta ženská. Si myslím do toho prostě, že dítě by si mohlo vzít pomalu i kus chlastu bejvalo. Prý, vidíte, jak se dítě snadno může dostat této kojenecké výživě a pak prý, holčička nabumbat a pak na holčičku má krapet velký zadek. A pak Homer, páni, to teda má, no jo, a pak to vypadalo, že se úplně zbláznila. Tak od vás žádný ty krámy nepotřebujeme. No, ty tady nevím, kde jsem. To je vlak, či co? No, asi loď, ne. Takže by v podzemí.
Nespíš může v pozemí do skafandra. Hele, ježišmarja, ty dveře se tam otevírají a zavírají, aby nás to nepřišpendlilo takzvaně. Jak já říkám. Máš tlustý sklo, jdeš mi přes kameru. Jak se tady najednou rozsvítilo. Ljup, ljup. Taková gilotýna. Nejpříjemně nasadit ohrádku obráceně. A doufejte, že tam to mimino nebude živý, že to bude jenom hračková panenka. Protože jinak pizza je z toho gilotýna. Nasadili jste to obráceně. Takže z toho byla gilotýna. Jo, snažím se. Seč můžu. Abych to nějak osvěžila. A říkám, držme se. Ještě pár minutek. A zítra. A je to. Už to tady máme za chvíli. Pak crash, pak máme sobotu, pak máme neděli a trada, už tady v pondělí a v úterý máme ty recenze, teda vlastně obsahy knih, to nejsou jakože recenze, to bych musel říct, jestli se mi to líbilo nebo ne. No jasně, že jo, ježiši, Kriste, co teď s tím mám dělat? Ještě, že jsem tam objevila ta šipka. Dobrý. Že máme v cajku. Proč mi kecáte, že mám problémy? Já žádný problémy nemám, kdybych nějaký problémy měl, tak to tady asi nebudu jen tak hrát, ne? Já jsem se jenom bála, aby mě to vykoplo, víte? A to bych zase asi moc neviděla, ne? To by bylo po mně rázem. Už jsem to dala na Instač, tak bych taky byla ráda, aby to fakticky tu příští středu bylo, aby to nebylo třeba až ve čtvrtek. A pak bych to musela přepisovat a nějak zase vysvětlovat nějaký něco, co okolo, že to proč to nemohlo být ve čtvrtek. Takže právě proto radši vožilím nějaký ty Just Dance a prostě to nechám být. Co je to za mašinu? To mi připomíná jako ta 3D tiskárna, co je pak v kódu Veronika. No, to je dobrý, ty prozradíš úplně všechno. Než teď rovnou říct celý děj, to už bys to mohla celý všechno vykecat. Mluv o Resident Evil Nemesis. O tom jsem vlastně chtěla mluvit, pak jsem zkusil nějak někam úplně jinam. Tak tam budu muset přemýšlet, jak si ty věci nějak uspořádat. Protože jsem si stála zrovna takovou verzi, ve které prostě už máte na začátku v krabici nekonečný počet pásek, což je jako fakt dobrý chytře vyřešení. A taky tam máte náboje od všeho možného a taky všelijaký možný zbraně. Něco, čím si tvoříte náboje, něco, čím si tvoříte ty legendy, což mi přijde dost chytrý v té trojce. A já právě mám vždycky tendenci si to tam naprkat všechno, všechny ty náboje a zbraně, všechno to celý zacpat. No jo, ale jsou takhle nějaký jiný věci, co člověk potřebuje. Píp, píp. Ha, píp, píp. Tady je nějaký pták nebo co? No spíš pavouk bych řekla. Když vore, tady... Ježišmarja, počkat, to jsou ty... Vajíčka, co je tohle zase? Co to je? To bylo pavoučí vajíčka, že jo? Ne, to je nějaká bobří váška. Nebo co to je? Já to v té grafice zase nepoznám. Už ticho? Abych to ještě rozšlápla, ale bohužel žádný čvach se nekoná. Oni tam lezou červy. Já jsem si nějaká to jako vypadala, jak se to fakt vlnilo. Teď jsem měla pocit, jako bych snědla larvu. No to bych asi nesnědla, fakt že ne. Zase, doufám, že u toho zrovna teď kujíte. Ha. Gu. S. Jo, host. Ha, no jo. Já se jenom bojím, aby nezačaly náhodou ty vejce pukat, aby ta nás něco nevylezlo. Já jsem blázen, to jsem fakticky dělal z toho. Že tady prostě nebyla v té hře ta animačka, že otevřete dveře a hodně zombíku na vás vyleze. To nebylo to ve třetím díle. Bylo to vůbec v druhém, nebo nebylo to v té verzi, v té části, kdybychom hráli za Claire? No, kdo ví? Asi jo, protože já jsem si fakt jako celkem dost jistá, že to fakt mělo být v druhém díle. To jinak je fakticky celkem divný. Já to tady čekala celou dobu. No, to by někdo v té stanici a ve stanici už dávno nejsme, takže to už tady nebude. To pak muselo být v tom momentu, já prostě, jak to říct. Prostě by to tam bylo, kdybychom hráli za Claire.
a hlásím stav. Jsme právě za půlkou času, právě uběhnul už dávno první poločas. A baterka? Nic. Takže dobrý, ale se bych to na zítřek měla nabít dobře, aby zase nedošlo ke změně významu. Jo, asi to tam naflákám. Jo, proč je nabíz někým i, jako vy to do té baterky takzvané naflákáte a nemyslete si, že vezmete baterku, takže si začnete mlátit o stůl. To nefunguje takhle, jo. A pak, proč si mobilem mlátíš o stůl? Chci ho nabít, no toho rozflákáš. Bože, to jsou nápady. Třeba nějak tak. Já se fakt těším na to finále, já vůbec jako netuším, já jsem si to právě nechávala to. Jenom jsem koukala na návod, abych věděla, co mám dělat, a nevěděla přitom, jak to vypadá. Takže jsem nekoukala na žádný to video dopředu. Abych to fakt jistila na to, abych viděla ten epický konec, ale ten konec asi nebude tak epic. Víc epic by to bylo asi v remakeu. A já fakt nejsem fanda remakeu. Já vždycky v originál, tak a klasiku. Takový to 90-kový kouzlo, jak je to hranatý, pixelovatý prostě. Motion capture napřed, facial animation, prvou, oni tam kecají a přitom mají houbu ve stejným výrazu. To se jako nezatváří takhle. Západní arena, jdi na západ. No, když jsme tam taky byli, tak nám neříkejte, kam máme jít. Zase, těžko se to popisuje, ty věci. Proto vždycky říkám nějaký monstrum. Protože to neumím popsat, ani si to nedovedu v té knize představit prostě. To pak vždycky uvidíte. A každou chvíli by měla proběhnout ta sebedestrukce. A pak bude co to? Alarm? Ježišmarja, to je jako, když jsem přivolala malém bivaku obsluhu. Prej, kdo to zmáčnul? A já jsem se takhle otočila. Já vím, to už byla jedna ta komická příhoda. Vy co jste viděli, už zase opět víte, o co jde. Jen tak taková rekapitulace, když už jsem to měla načatný. A já tak, já nic, já nevím, že jsem se něčeho dotkla. A pak bych dopadla jako švejk, že bych zastavila vlak s brzdou. Halo, jsme přece čerční, tak se nemusím říkat, o co tady jde. No jo, to se ti to říká, když to probíráš v literatuře zrovna. To tady zase heká. Vás už hekalu mám taky dost. Tady pořád hek. Samý jesle. Dobře, hek jsou jesle. Jo, jesle. Já jsem tady neviděl nějaký jesle s Ježíšem Kristem, Ježišmarja. Jesle, už to vidím tady. Jesle. Já si tam prostě žádný jesle. Nebo ani dítě, na to už nedojedu představit prostě. Jesle. Ježišmarja. Už se tady zase trhám smíchy. A ne takhle představit si tam prostě ty jesle. Pořád neskončila. No, protože jsem to ještě pořádně nedokončila. A jestli by tam nějaký to něco byl, nějaký vosel s těma chujema. No. Tak by to tak bylo zombický, tyjo, teď se to do nich pěkně napájela. Do dvou. To je jako, jsem bejt sam, já pak ve dvou. A pak oslíku, já vím, já ve dvou, teď už jdu, a co mám jako povědět těmhle? Jo, a mohla bych pokračovat dál, ale tohle není převyprávění celého Shreka dvojky, ale předposlední část Resident Evil dvojky. Pořád ale je tam ta dvojka, to je na tom jediný to stejný, co na tom nějak tak funguje. A přitom to vůbec nefunguje dohromady. I když zombický posel by možná fungoval. Tak jo, teď uděláme jenom hraby v krabici. To tak bude za chvíli stejně jak taky krabice, tady žádná krabice není. No, tady jsem to rozsvítila. Super, je tohle za krám zase. Samá technika, no, teď to povídám taky, ne? Jo, 17. minuta. No teda, že to má končit v 17. minutě. To je nějaký operační sál. MO disk. Na co je ten MO disk? Víte někdo, na co je MO disk? Jo, otázka dne. Na co je MO disk? Možná ne otázka dne, ale posledních pár minut zcela jistě.
Ty! A helme se! Šílená Anet se vrátila. Ha, přišel jsi pro T-virus. T-virus, že jo? A já žádný T-virus nechci, já chci jenom odsaď vypadnout. Jo, ta si zase myslí, že prostě bez umbrelu a bla bla bla, že to chceme, že musí ukrást, prostě fanaticky šílen. No, teda se šílená. To ty nic neví, já se začnu smát, jak jsi úplně hodná husa. Co, jaký jsou, nikdo mě poslal, nikdo mě neposlal, já jsem tady sakra první den. Tak jako jsem tady první den a pak ha, všim se řechtáme, to nejsi. Ale my jo. Co, stala se jeho přítelkyně, aby získala informace, blablabla. To nemůže být pravda, jo, ona nám říkala, co vlastně chtěla Ada, chtěla získat informace a proto se nám takhle vlekla za zadkem. No vlekla, prostě nás chtěla zmást, teď jsem to říkala, furt jaká je to podvodnice. Tak se ukázalo, že Ada ta mrcha, přesně jak jsem říkal. A, sebedestrukce, už se to rozpadá, no taky něco zavalné. No, hele, a je to. Trubky spadly. No moc nekoukej, je dedla, teď koncentroval polu, zakroutil hlavou. A to bylo vše. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.